Kefalín! Soudruhu majore Vojin Kefalín! Soudruhu kapitáne, váš rozkaz jsem splnil. Kefalín, nikdy jsem vám žádnej takovej rozkaz nedal. O tomhle jsme nikdy nemluvili. Počkej, soudruhu kapitáne. Některá hesla jsou docela vystižná. Třeba toto? Plány revanšistů z Hati? Naši web si boube lati? Dobré. Enem místo toho naši bych tam dal také. Provedu! Protože je nezhatí enem prasata, ale především semknutost našeho pracujícího lidu pod vedením komunistické strany a v neposlední řadě tež naše armáda, kurva, ne? Ale tu vlajku bych sundal. Nevím, proč mají mít vepři svoji bojovou zastavu. Provedu!